Takže já si myslím, že víš, že když se ten pes potká s takovýmhle dítětem, který prostě jako je hrubý, tak počkej, pozor na tu nožičku. A dej pejskovi taky, jo? A dej zahrát. Da, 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 da. Tak to ukážeš tomu pejskovi. A kde máš tu ovečku, Táni? Kde je ovečka? Mě tě nezajímá, vej. Hrázla kukač. Máš kačku? Děkuju. Gaga, ano. Ukazuje, jak tančí. A šikovný. Tohle taky třeba zjiš, jako sám nejdřív tancoval, takže se takhle pohupoval. A pak najednou na něj koukám, něco hrálo a on se začal takhle kývat ze strany na stranu. Prostě jako, a nikdo, víš, ho to neučí nebo to. Přichází na to sám. A sám se prostě jako by to... To je takovej adekvátní pejsek.